What the fuck? Come on. Takže my se dneska nacházíme na festiáku Freedom Forever Fest Vol 2. Hej, Brudy z Donec, OSKR-ko pičo, OSKR-ko pičo, kam si ty hardcore, čau. Kamo, jak se dneska těšíš na svoje vystoupení zde? Brutálně se těším, dlouho jsem nikde nebyl, vole, jsou rád, že jsou tady a těším se moc. Kurujte jenom děvky, kurovat, kurovat a kurovat. Díky. Hodně zdaru. Paráda. Takže my se teď nacházíme u Drum and Bass Stage. Mám tu sebe Pikeše, který má na starost. Pikeši, co bys nám řekl k Drum and Bass Stage? Tak každopádně ta stage se udělala proto, tyjo, aby si tady ti pankáči všichni mohli sednout na žádnou kapely. Každopádně je to nedělnou část tyjo, naší kultury, ať je to Drum and Bass, punk nebo rap. Prostě děláme všechnu muziku, kterou umíme a mějte se hlavně rádi. Život je kurva. Jsme tady s pořadateli festivalu Freedom Forever Fest Vol 2. Jsem tu s Šeďou. Čau. Cezarem. Ahoj. Kluci, vás bude blbý se ptát na takový ty klasický otázky, když to tady pořádáte, jak se vám tady líbí a tak, ale tak co byste třeba skázali budoucím návštěvníkům? Že jich tady kurva málo. Nebo? Ať víc pijou. Víc pít, vyšší účast. Vyšší účast, víc pít. A víc sexu ve stanech. Ano, já si taky myslím, že toho sexu ve stanech je prostě málo. Ať si to všichni užijou prostě na plný kůle, jako to je jediný, co asi... Jaj! Jaj už tady dneska bylo. Tady je potřeba uvíct důležitou storku, jak vlastně vznikl tenhle festival. Modla, si řekni nám to. Festival začal úplně jednoduše. Ožrali jsme si s Jasanem, dali jsme si do rypáku a pak byl první Majales. Podívat se do sebe, odpovědná skarba, dej svůj náš level, ať je to pravda, ale to je vítězství. Uda tady zvoní rana, konečně má sobě krem a kopeč je stává. Hans Fuckers, čau kluci. Zdarec. Co říkáte na atmosféru, na uspořádání festivalu? Já si myslím, že v klidu, že ti kluci to dělají už dlouho srdcem a asi to nevidět, ne? Přednedávnem byl křest vaší nové desky. Byl to těžký porod té desky, jak to vlastně probíhalo, to asi tady předám. Nebyl to žádný porod, bylo to v pohodě, akorát jsme to dělali dlouho, protože jsme měli na to čas a byl koronavirus, takže jako v pohodě. Deska proběhla dobře. A pak čas nebyl. Pak čas už nebyl, tak jsme to rychle dodělali a křest jsme udělali v Semilech, v východních Čechách nebo severovýchodních, no nevíme vlastně ani kde to je. A s klukama z Harley, no, takže křest proběhl jako v pohodě. Pěkný to bylo, no. Probíhala nějaká afterparty a tak? Tož to je každý den, jako, pozor, jako to zase, jako. Hoši, já vám přeju ještě jednou, hodně štěstí, ať se vám to dneska vydaří. Díky, díky. Mějte se krásně. Čus. Zdar.
odkud na festival přijíždíte? Z Jižní Moravy. A odkud přesně? Němčičky. Odkud jsi na festival přijel? Což já jsem domácí jako tady, ale teď bydlím o dědinu dál. Ale dalo by se říct, že jsou tady jako starýma. Odkud jsem na tento festival přijel? Ze Zdounek. Odkud jste se o festivalu dozvěděli? Odkud jste? Já jsem z Morkovic. Já jsem úplně taky z Morkovic. A já jsem taky jako rodinu dál. Na jakou kapelu jste dneska přijeli? Hannibal Lecter. Na kterou kapelu z dnešního večera se těšíte nejvíce? Určitě na vás, ne? Na domácí. Že Hannibal? Hannibal Lecter, no a Debu Strosensky, krásně učit. A na kterou kapelu nebo DJ se dneska těšíš nejvíce? Hej, já jsem rád, že mám dneska vůbec dovolenou, takže jsem tady jak kdyby, jsem rád, že jsem tady. Kluci, na kterou kapelu se dneska těšíte nejvíce? Nevím, teda do dneska hraje, ale rád se pojám na svého bráchu a jestli hraje Vojtánu, tak to, nevím, jaký je rozpis a tohle. Takže nemůžu říct, jako... No, Vojtáno zrovna dohrál, tak to zase už promeškal, ale třeba drum stage. Jasný, doufám, že dojde Kohout a rozbije to tady nebo zakukrhá. Jak se vám líbí náš areál tohoto festivalu? Jo, je to tady moc hezky. Jak se ti líbí v tomhletom areálu? Hej, jsou tady podruhy, já můžu to jenom doporučit, fakt jo, fakt dobré, jo. Mně se tady líbí úplně krásně. Víc piva, ne? Ano, jako pivo teče proudem, já jsem s tím spokojen. Ale jako pro mě je tento areál úplně vynikající. Tak tady to je vždycky krásný areál, akorát je mi líto, že ta dnešní kultura je tak slabá, že lidi by měli jezdit za každého počasí. Jak se vám líbí v našem areálu? Takže já tady nejsem poprvé, takže já to tady znám, takže a vím, jaký to tady je a líbí se mi jako tady. No tak je to krásný, tady je zkrášlený, jako esteticky vylepšený. Já jsem vlastně viděl, ty jsi tady dokonce i chystal, ne málo? Ano, jo, vlastně já jsem tady vlastně technik. Jseš technik? Tady vlastně všelijaké takové uklízeč technik.